z Užického blogu Prostě běž a běžím za necelý týden New Yorkský maraton 3. listopadu. A toto je můj poslední test oblečení, tak jak se budu oblékat těsně před maratonem, protože ráno ve 4 hodiny, v 5 hodin ráno v New Yorku je tak jako v Evropě zima. Mým největším problémem je otázka, jestli běžet s GoPro. To není otázka, jestli běžet s GoPro s tímto, anebo i s tímto. Takže to budu dneska testovat a přepínáme na GoPro. To, co mám na sobě, je takové pončo, které jsem si dovezl z New Yorkského maratonu před 2 lety v roce 2017 a použiji ho právě na zahřátí před startem v roce 2019. Jdeme zkoušet GoPro. Pončo už jsem odložil a týden před New Yorkským maratonem řeším takové technikálie při tom dnešním výběhu nedělním 7 dnů před maratonem. Řeším otázku, jestli běžet s delší selfie tyčí, takovým prodloužením na GoPro, aby si z toho měl taky zážitek z mého běhu s Terry Bearem na maratonu v New Yorku, tak si beru GoPro, obětuji trošku zvuk, protože si nebudu brát sebou velký mikrofon, nechce se mi ho tahat. A takže řeším, jestli poběžím s tou delší tyčí, to je teď, to je tady v tom záběru, anebo jenom s takovým malinkým, kratinkým nástavcem, a to je tady ten záběr vedle, takže mi pomůžeš rozhodnout, jestli mám běžet s tou delší tyčí a pak si ji vlastně dávat sem, anebo jenom nakrátko a tím pádem nemít ty fantastické záběry třeba z toho úvodního startu. Takže to je ten rozdíl, toto je zase GoPro nakrátko a rozhodnu si to až doma, až se na to společně podíváme, protože nevím, ta tyč je dobrá, ta prodloužená tyč je dobrá na ty záběry jako dál, má to větší perspektivu, ale tahat to sebou a pořád to montovat, nevím. Toto je ta tyč na dlouho, takže znovu rozhodneme společně doma a ten týden před maratonem bys měl víceméně odpočívat, klusávat, zásobovat se karbohydráty, což dělám. To vlastně pro mě ten nejkrásnější týden tréninkového plánu. Vlastně je to úplně na pohodu, jsem trošku nervózní, ale každopádně ti musím poděkovat. Děkuju za přízeň, děkuju za podporu, děkuju za komentáře tady pod blog, děkuju za to, že mi píšete i soukromý maily s podporou, ale pamatujte, neběžím já, běží Terry Bear. Takže běžíme v neděli 3. listopadu New Yorkský maraton. Sleduj tenhle ten blog, protože ještě nějaké video z letadla před samotným startem dáme. A ti to běh. Prostě běž. Well done.